Tak my jsme Slezské Ovce Opava, hrajeme bronzovou skupinu a nejlepší zápas jsme hráli proti Pardubicím, kdy jsme vyhráli 2-1. Vyhráli jsme 2-1 po mnoustřelném gólu ke konci zápasu a pak můj spoluhráč dostal žlutou, podle mě neprávem, a byl to a přes míč ten byl skluz. A taky velká zasluha je u fanoušků, kteří neustále fandí, i když se nám nedaří, a to je za mě super.